Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a dneska opět křesťanství, biblického náboženství, evropského náboženství a filozofie, protože jdeme na další část Voltaireova slovníku. Dneska je to heslo Josef. Pravděpodobně znáte Josefa egyptského, znáte jeho příběh, je to starozákonní příběh, který je velice populární a oblíbený i v muslimském prostředí. Súra o Josefovi je jedna z nejvíce čtených a prostě nejvíce oblíbených. Voltaire se rozhodl tuto postavu, stejně jako několik dalších postav, trošku prozkoumat a opět tam promítnout svůj humor. A uvidíte asi sami, co se vám na tom bude líbit. Josef. Příběh Josefův, posuzovaný jen ze stanoviska literární zajímavosti, je z nejcennějších památek starověku, jež se nám zachovaly. Zdá se sloužit za vzor všem východním spisovatelům. Je i působivější než Homérova Odyssea, neboť hrdina, který odpouští, dojímá hlouběji než hrdina, který se mstí. Považujeme Araby za první autory o něch důmyslných fikcí, jež přešly do všech jazyků, avšak nenacházím u nich žádného příběhu, který by se dal srovnat s příběhem Josefovým. Tady má tedy na mysli arabské příběhy, arabské pohádky, nikoli v Korán samotný. Téměř vše v něm je úžasně krásné a konec je z toho vynutit slzy pohnutí. 16letý Jinoch je prodán svými bratry, kteří na něho žárlí, a to karavaně izmaelských kupců, dovedených do Egypta a koupený následně královým eunuchem. Tento eunuch měl ženu, což není nic divného. Vždyť Kizlar Aga, naprostý eunuch, jemuž bylo všecko uříznuto, má dnes Seraj v Cařihradě. Zbyly mu ještě oči a ruce a příroda nestratila svých práv v jeho srdci. Jiní eunuchové, kterým bylo odňato jen obé příslušenství plodivého orgánu, používali ještě často onoho orgánu. A Putifar, kterému byl Josef prodán, mohl být velmi dobře jedním z těchto eunuchů. Tady se tedy hovoří o tom, proč je psáno v Bibli, že byl Josef prodán eunuchovi, když eunuchové dost často byli vykastrovaní lidé, vykastrované stráže. A to tedy nejenom proto, že někdy eunuchové byli zbaveni přímo svého pohlavního orgánu, ale protože někdy prostě byli jenom zbaveni varlat anebo jiné části a tudíž mohli, jak tady popisuje Voltaire, ještě stále svého vztyčeného orgánu používat. Ten důvod, proč on to řeší, je to, že v příběhu hraje velice významnou roli Putifarova žena, takže žena eunucha, což je trošku zvláštní, že jo? Žena Putifarova zamiluje se do mladého Josefa, jenž věren svému pánu a dobrodinci zamítne ženiny návrhy. Ta soptí hněvem a obviní Josefa, že ji chtěl svést. To je příběh Hippolyta a Fajdry, Bellerofonta a Sténéboje, tu neznám, Hebra a Damasipy, Tanise a Periboje, Myrtila a Hippodamie, Pélea a Demenenty. Je nesnadné říci, který z těchto všech příběhů je původní. Avšak u starých arabských autorů je jisté místo vztahující se k historii o Josefovi a ženě Putifarově, jež je velmi důvtipné. Autor má za to, že Putifar nejsa si jist, kdo mluví pravdu. Zda jeho žena či Josef nepokládal Josefovu tuniku, kterou žena roztrhla, za důkaz Jinochova násilí. V ženině ložnici byla kolébka dítěte. Josef tvrdil, že mu žena roztrhla a stáhla tuniku v přítomnosti dítěte. Putifar otázal se dítěte, jehož duch byl na jeho věk velice pokročilý. Dítě pravilo Putifarovi, podívej se, je-li tunika roztržená napřed či vzadu. Je-li roztržená napřed, bude to důkazem, že Josef se chtěl násilím zmocnit tvé ženy, jež se bránila. Je-li roztržená vzadu, je to důkazem, že tvá žena běžela za ním. Díky chlapcově důvtipu poznal Putifar nevinu svého otroka. Tak je tento příběh vylíčen v Alkoránu, podle starého arabského autora. Tento autor nijak nedbá poučit nás, čí bylo dítě, jež tak ducha plně usuzovalo. Byli to syn Putifarčin, nebyl Josef první, o kterého tato žena usilovala. Ať tomu bylo jakkoliv, Josef byl podle Geneze uvržen do vězení, kde se ocitl ve společnosti čišníka a pekaře egyptského panovníka. Oba tito státní vězňové měli v noci sen. Josef jim ty sny vyložil. Předpověděl jim, že za 3 dny čišník bude opět přijat na milost, kdežto pekař bude oběšen, což se také stalo. 2 roky na to měl farao rovněž sen. Jeho čišníci mu sdělí, že je ve vězení mladý žid, který se vyzná ve vykládání snů jako nikdo jiný ve světě. Král si dá předvést jinocha, jenž mu předpoví 7 let hojnosti a 7 let neúrody.
Přerušme zde na chvíli vypravování a povšimněme si, jak úžasně staré je vykladačství snů. Jákob uzřel ve snu tajemný žebřík, na jehož vrchole byl sám Bůh. Dozvěděl se ve snu o způsobu, jak rozmnožovat je stáda, kterýž způsob se nikdy nepodařil nikomu než jemu. To je narážka na hrozně divný způsob toho, jak má biblický Jákob vlastně na základě nějakého snu rozmnožovat svoje stáda. On je vede přes nějaký jako hole, který dává do vody a přes který prostě mají překračovat a podle toho budou různě flekatý ty stáda, no prostě úplná nesvědka, jako kravina. No. Josef sám byl ve snu spraven, že bude jednoho dne panovat nad svými bratry. A Abimelech dávno napřed zvěděl ve snu, že Sára je ženou Abrahamovou. O tom brzy ve videu Abrahamovi. Vraťme se však Josefovi. Jakmile vyložil faraonův sen, stal se i hned prvním ministrem. Pochybujeme, že by se dnes našel král i v Ázii, který by udělal takový úřad za vyložení snu. Na rozkaz faraonův oženil se Josef s dcerou Putifarovou. Stojí psáno, že tento Putifar byl velekněz v Heliopoli. Nebyl to tedy onen eunuch, jeho první pán, nebo byl-li to on, byl jistě ještě něčím jiným než veleknězem a jeho žena byla častěji matkou. To je velice zvláštní, že by tam vystupovala několikrát stejná postava stejného jména, nebo spíš rozdílné postavy stejného jména, asi si myslím, že to teda byl pravděpodobně stejný Putifar. Nastal tedy hlad, jak to Josef předpověděl, a Josef, chtěl si získat i královi přízně, a to je nejlepší, přiměl všechen lid prodati své polnosti faraonovi a celý národ vydal v otroctví, aby nabyl obilí. Zdá se, že to je počátek despotické vlády. Nutno uznati, že nikdy král lépe nepochodil, avšak lid asi sotva žehnal svému prvnímu ministru. Tady je skutečně nápad, který on prosadil, aby lidé prodali všechny své polnosti, aby to všechno šlo prostě pod správu jednoho panovníka státu, aby se zabránilo jakože hladomoru. Ale jako co tady, o co tady šlo, bylo skutečně vlastně vyvlastnění veškerého majetku. Trošku jako komoušské způsoby. A ačkoliv v Biblii je to nazýváno hrdinstvím a nejlepším nápadem, tak to uvrhlo Egypt pravděpodobně do docela despotického období, kdy faraon opět podobně jako na počátku ovládal celé území, což jako není úplně správně, že? Konečně i otec a bratři Josefovi potřáli obilí, neboť hlad sužoval všecku zemi. Není třeba zde líčit, jak Josef přijal své bratry, jak jim odpustil a jak je obohatil. V tomto příběhu se nachází vše, z čeho se skládá zajímavá epická báseň. Expozice, zápletka, poznání, rozuzlení i zázračno. Je to nejgeniálnější orientálská věc. Co ten bodrý Jákob, otec Josefův, odpověděl faraonovi, překvapí jistě každého, kdo umí čísti. Kolik je ti let? Tázal se ho král. 130, odvětil stařec. A neprožil jsem ještě ani jednoho šťastného dne za té krátké pouti. Prostě úplný nesmysl. No, vidíte, že Voltaire se taky trošku vysmíval některým částem Josefova příběhu. Ono to není vůbec zvláštní, protože v Biblii je tolik nesmyslů, že to opravdu nejde ani postihnout jednou další knihou. Ačkoliv se o to Voltaire částečně pokusil. Mě by zajímalo, co si vy osobně myslíte o Josefovo příběhu, o nesmyslech, které tam občas jsou, o jeho nápadu vyvlastnit veškerý majetek a dát ho faraonovi, jestli to bylo něco dobrého nebo něco špatného. A určitě se můžete zmínit i o tom, jak je možný, že Josef je v tom příběhu ten dobrý, když vykládá sny, když přitom starý zákon vlastně říká, že vykladačství snů je něco špatného a čarodějného a vlastně jsou za to tam tresty. Dává to vůbec nějaký smysl? Nedává podle mě, protože starý zákon nedává smysl. No tak jo, těším se na vás zase u dalšího videa.